Jaká byla vaše bezprostřední reakce na pozvání do show Jana Krause? Řekla jsem si, no konečně. A vlastně jsem byla ráda, že můžu zpromovat věci, které teďka půjdou ven. Mm-hmm. Spíš se mi koukejte do toho objektivu, děkuju. Máte představu, na co se Jan Krause bude ptát? V podstatě vůbec, nebo jako asi na mou práci, možná třeba na pečení, nevím, nechám se překvapit. Kdybyste si role vyměnili navzájem, na co vy byste se zeptala Jana Krause? Já nevím, jak se cítí, jak se má, a tam by to začalo, a pak podle toho, co by řekl, to bych navázala. A jak se cítíte teď tady před natáčením, máte trému? Mám trému, mám nerv, no já nemám ráda rozhovory, takže... Takže není to úplně moje komfortní zóna, ale tak jsem zvědavá, co se s tom stane. Tak já vám přeju, ať se večer vydaří. A děkuju za odpovědi. Já taky děkuju.